Čauko mňou kneze lidi, vítám vás opět u hry Crash Bandicoot Insane Trilogy. Ježmanko, co se tu děje? No, radši to už nechám bejt. Minule jsem už konečně mezi tím teda vlastně překonal takzvanou atrakci točící se ledový vybuchující kolotoč, když jasně, že točící kolotoč se točí samozřejmě vždycky, ne? A v prvním díle nás právě čeká další šílená úroveň a la Tomb Raider. Ve kterém by to teda bylo zaručeně snažší, říkám, zkoušel jsem a už to bylo šílen až. Jenom doufám, že to bude snímat dobře, protože je to zase taková tmavá úroveň. Ale oni se pomůžou ty ohně. A bacha na to. Nespadnou hned v první možnou chvíli. A říkám, tady si nemůžete jen tak jít ke kraji a myslet si, že se nezabijete, jak to bývalo. Do nějaký úrovně ještě. Tady se fakticky zabijete. A jak jsem to zkoušela, tak bylo nakonec, jak se ukázalo, úplně prd platný, že jsem měla tolik životů. Ježišmarja. Vždyť jsem to držela. Jsem přemýšlela nad tím slovem. Šmejcký tento noc. To není ovladačem, jak už jsem říkala. Tyjo, zase. To je zajímavý, v Resident Evil pořád řeším Adu Wong a tady pořád řeším ovladač. Ano, přesně jak jsem tušila, tuto úroveň nám dá zabrat ještě na několik část. Zase dělám to naštěstí tak chytře, že další video začínám tam, kam jsem opravdu došla, a ne tam, kam kde jsem skončila. Mám masku v pohodě, nic se nestane. Proč ta melodie zní jako budou Vánoce? Jo, budou, ale buví kdy zase, ježišmarja. Proč to tak zní jako jo, to byl zní nějaký vánoční dárek, proto tam zní melodie, co zní jako budou Vánoce. Proč, já nevím, proč mi to tak vždycky připadá. Zase, už to vidíme, před námi opět další šílenost. Mrcha jedna zatracená. No to klouže, nebo to nedoskočí a všechny ten si maníry mizerný to má. Říkám, ale to fakt zkouší nějaký maníry na mě zase prostě. Nebo nějaký praktiky. Jo, praktiky. No já tím prostě hraju na banjo. A už pořád nevím, jak se ten film jmenoval, prej. A pak ten chlap řekl, prej, pokoušej se mě své s lesbickýma praktikama, ale já jsem křesťan, takže jako já jsem se nenechal asi takhle. Ježišmarja, já nevím kdy prostě. Je správná doba. No tak, prošiná cílová. No, cílová. V drtivé porážce by byla cílová, ale tady evidentně bohužel ne. Bacha na tohle z toho, na netopíry, na všechno musíme dávat bacha. Ježišmarja, tady to padá. Teď! Pavouk velký, ha! Zase, netrpím arachnofobii ani žádnýma jinýma strachama. Ani jsem si do 15. věku svého života nemyslela, že jsem něco alergická. A pak jsem zubila vánoční stromeček, pravej, protože já totiž vždycky zubila umělej, nikdy jsem nepřišla do styku pravýho jehličí a pak mi začaly neskakovat pupínky jak blázen prostě. Ruka svrběla a pak jsem byla jenom podovač. Prosím, Vánoce má nějak tahám teďko prostě. Sakra, teď je duben, jaký pa Vánoce, spíš Velikonoce. A ty taky budou pěkně na prd. Tak jo, míso, kouzelná. Kouzelným ohněm smrtícím, což není kouzelný oheň, což je jasný.
Sthaďák, jo, sthaďák. Yeah. Ty jo, ještě, že jsem měla tu masku, já jsem se tam nějakou zvehnala. Ty, tady se to zase točí. Checkpoint. Ty jo, teď jsem měla zase na mále, já někdy moc má hru, někdy tam skáču a pak je po mně. Co to bylo? Teď se to neštěstí nějak buglo, že se to, že já byla přece ve vzduchu a nic se nestalo. Tak takovýhle bugy jsou dobrý, takovýhle bugy jsou dobrý. Jo, jsou to druhý bugy, který vám právě uškodí a nějaký, který vám pomůže. To ten třeba zrovna pomůže. Nebudeme přeskakovat, počkáme, až nás to tam samo doveze. Čekám. Tady nám ty netopíři bohužel nepomůžu, tady jsou blbě teďko. Mám by mi to čumák, tyto. Jo, mám masku. Co? Teď jsem to zase mačkala. To byl nějaký bug nebo něco prostě. He? Du. Ha, ty to bylo dobrý. Teď si to brát nebudu, pak by se stalo to, že bych běžela rychle, zpávám bych to nevychytala. A pak tam musíme počkat nějak šikovně. Takže teďko dobře skočí. Počkáme, až nás to tam doveze, nebudeme tam zbytečně se hnát dopředu, když už máme hlavně jenom posednutý život. Počkáme. Jo, už jsem taky dneska měla možnost vyzkoušet zkušebně kurva Veronika. Já nejdřív nemohla zapalovat tady ten pitomej zapalovač na začátku. Já si říkám, tyjo, hezky, jak se to ekvipne. Ale ty mechaniky jsou na tom příšerný. Fakt jako, já nejdřív myslím, že to ani nerozběhnu. Co? Prrr, jak se to stalo? Teď nevím, jak se to stalo. Asi jsem šla nějak, myslela jsem, že je tam ještě pevná půda pod nohama, a ono tam nic nebylo už. Try again. Jdeme na to znova. Jo, to jsou přesně takové čtyři typy. Vymýšlení plánu, jak prostě někomu zničit život. Pak střílení zombíků, jak přežít prostě v kejhách. Pak řešíme záhadu s nějakým tím to, s hypnózou. No, a pak se tady necháme pomalu vždycky vyrežovat u trše. I když rage byl vlastně jenom jednou u té brány nebo kdy. No, u té brány, přesně. Jasně, a když je džuzna, tak je tam i had. To je taky úžasná věc. Já tam zase neskočím a zase bych to taky mohla přeskočit. Já se právě bojím, když skáču na ty penny, abych jakože nějak nevyskočila moc dopředu. Ven z obrazovky. Jo, to je taková snová představa, že vy prostě něco hrajete a ta postava vám vyskočí pojet z obrazovky. Zase, hustý věci to funguje jenom ve snu. No hej, ty mrtko! Tady jablíčka mi to dává, oni mě ještě zabijí. Pak si myslím, že tuto je hra, která vás naprosto rozseká. Já už teda rozsekala jednou. A v té hrobce to taky nebylo, bůh ví co. V té egyptské. Asi takhle, nejhorší budou ty levely, co se podobají Tomb Raideru. A fakt bych řekla, že tam bude hodně velká inspirace. No tak, živutek. Yeah. No to celkem ten úhelní kamer dost klame, vy si myslíte, že se ještě zároveň přitom se přijmou u toho. Tak aby nás to nenavodlo. No tak, jedeme. Tedy bych z toho spadla ještě.
já už, já tam chtěla nějak čekat, já zapomněla, jaká je ta plošina. Já kdybych čekala, nebo asi jenom tu sekundu díl, tak by to mohlo spadnout. Je! No co, no co? Já jsem aspoň tak co? Checkpoint, checkpoint! Takže jsem měla taky blbě přeskočit. Ah. Ups. No, teď mi to naštěstí vyšlo, já říkám, mohlo se to stát osudným. Jo, tady už to nebudou ty hodně netopejři, tady to budou ty mizerní. Ježišmarja. Dobrý, dobrý. Šoupám se. Já se musím hlavně uklidnit. Tak jako jsem se zatím nejdál došlo. To teď jako upřímně nevím, jak to tady udělat. No, takhle. Už se zase tohle. On to tady padá. Já se netrefím ještě ani. To je dobrý, už aspoň víme, jak se dostat tam. Ne, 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 ne. No a jeď. Co to dělám? Já se tam chci rychle nahrát a pak to přeskočím. Nedělej to! Teď tě říkám, že tam nemáš se tak hnát. Proč se vždycky musím hnát dopředu a hrozně hrrr. Jo, což není můj případ, když nakole přeježím takový blbý místo, že bych se tam pomalu vyflákat. To zase není ten případ, že tam všechno hrl. A pak nejde o život. Já možná jo, ale on se ho zase obnoví. Tak asi takhle, tobě o život nejde, tak se tam neže. Nebo si spíš představ, že ti jde o život. A pak se tam nebudeš tak hrát. Nerozmašíruj si to, no zase jsem to... Ano, i tady se dá spadnout. Ne, že někdy jak kolikrát spadnu na tak nepravděpodobném místě. A ono je to evidentně asi pravděpodobně úplně všude. No hej. Já chci krabici. Člověk by měl to skákat, by měl dělat, jako by na tom závisel celý svět. Bohužel nezávisí. A tím pádem mi zůstává maska teď vlastně. A mám jí dvojito. A mě si to tady nepokojí zase tady, že jak udělá kroka spadne. Nemyslím si, že by mě ta pavučina udržela. Ani to nebudu zkoušet. A já se těším na tu úroveň, co je pak. To je takový dobrý most. Uvidíme, co se stane, když přestanu můžet komentovat každý svůj krok a skok a chci mu tí zároveň. A zkoumání, jak se to stalo. Říkám, zkusím na chvíli mlčet. A uvidíme, jestli se mi to nepovede nějak tak jakože třeba dohrát celý ten level. Čas tady je, možnost tady ještě je. Ježišmarja, teď jsem si nějak vzpomněla na ten cyklát přesně třídit, že já měla prostě každou chvíli strach, mi přežije přes takový šílený místa. A já si říkám, to byla se vyplakám a pak ježišmarja, nechci umřít ve 12 na nějakém pitomém cykláku. A pak prosím tě, to by si neumřela, to by si se buď vyplákala se zlomenou nohou nebo něco to, ale neumřela by si.
Teda, že by tam byl nějaký nůž, na který by si se navodla. A stejně měla furt. Zajímavý, měla jsem furt. Ale ono to asi nebude záležet na tom, jestli mluvím nebo ne, to padání. Ale teďko nemám masku, jestli jste si toho všimli. Teda spíš, jestli jsem si toho já všimla. No já pomalu, že ani ne. A nech se převez, nepřeskakuj tam, takhle to bude jistější. Říkám, to můžeš mít, to je nemusí. Řeně je to takhle, 50% šance, že se vyplane. A 50 to mi přijde až dost, to bych nechtěla riskovat. Sice tady je checkpoint a mám to jakože u nosu, ale životu není nikdy dost. Člověk je potřebuje prostě. Mohla jsem si to zase takzvaně načítovat životy od těch netopírů, ale to už se mi nechtělo. Ježišmarja. Jo, dobrý, dobrý. Pojď, pojď, pojď tam, pojď tam. A ty budou zase ty padací sloupy, ale proč to nemůže být někde checkpoint? Yeah. Další se točící sloupy. Ježišmarja, to bude asi úplně nejhorší. Jo. Zase. Já mám masku, ale ta mi nepomůže před pádem. Ne, tuto ne. No teď to blbě dopadne. No, to jsem přesně tušila, protože on běhal moc rychle tím pádem. Hele, máš dvojitou masku. Tak potom teď další už neskákej. No, teďko můžu, protože už mám zase jenom jedno hno. Sem stojím, čekám, až to pojede spíš dolů. To je lepší. No, teďko spíš zase nahoru, logicky. Hej, ty mrcho mizerná! Nebodu se to. Možná by si neměla chránit masku jenom mě, měla by si chránit taky sebe. Jo, určitě. Hraní Resident Evil je lehčí. Ježišmarja. No aspoň vím, které jsou ty stabilní. To je pravá šok. Nech to bejt, krabici. Ježiš, teď se mi to tento. To tento. No, ná! Co to bylo? Za zvuk, ná! Já to ňahňam, rozňahňam. Říkám, brcha na to. Když chcípám, nebo když nechci chcípnout, tak já prostě začnu úplně drtit ovladač, tak říkám, a mě si ro... Ne, rozdrťá! No tak budeme začínat tady na sloupu, evidentně. Že to nikam nevede. A ještě to budeme zkoušet do konce, do poslední minuty, nebudeme to zahazovat zase hned teď a dělat to, co někdy kolikrát dělám, že už vidím, že to nikam nevede. No to ale není ten případ jako s načítáním simníků. Tak to, abych ty si Mikael začal načítat už dneska, protože zítra jsou na řadě, tak ať to konečně vyjde, protože já už jako pak nechci další video takhle promarnit. Tak říkám předem, abyste si nedělili, kdyby náhodou místo simíků byl Fantasma Deja Vu, tak to bude právě proto, že to zase nějak nevyšlo. A ty simíci nejsou jako priorita, to je jako, aby nějak tak bylo co natáčet furt. Což určitě rozhodně bude díky Resident Evil. Když musíme projít jak
filmy, tak knihy, tak i hry. Ale jako, aspoň mě to baví. To je zase, když už nic, tak aspoň mě to baví. No tady je to ještě dobrý. A pak je to tam hrozně s těma točícíma se podstavcema. A taky furt je to lepší, než jsem myslela. Já totiž myslela, že se sekneme prostě na té zdi a už ji nepřelezeme a už to bude v háji. Jako myslela jsem, že to budu muset ukončit jako dřív a já to ukončovat nechci, protože zatím jsem nějak klik, že všechny hry z PlayStation jsem dokončila prostě. A už to bylo dost her, co jsem nedokončila, takže teď už fakt jako prostě ne. Už si to jako nemůžu dovolit, už jsem limit, povolený počet her, co nemůžu dokončit vyčerpat. No tak to byl jako zase hodně velký limit, když se to tak vezme. Jako jsou lidi, co se nervujou při každém videu, já jsem se nervovala aspoň jenom jednou. Ne! No tak dobrý. Já myslím, že mi to ujede. A ty život, bingo. Nadechnout se. A ono to nějak půjde. Doufujeme teda. A opatrně, jo? Proč vždycky tam ani nedoskočím? Hele, dojdi tam a pak zpomal na skvěle, buď u té lásky. No tak dobrá, teda zpomalím a vyměřím si ten skok. Dobrý načasování, nic mi ho nejde, teď jsem si tam podvezla tu masku. Ne, já tady počkám, až mi vyprší. Sláva. Já aspoň vím, že tam se 100% dostanu, to je bez debaty. No jen aby to zase nedopadlo jinak. To je jak v seriálu, halo, halo. Jo, ani nemusí dělat, o co jde. Zkrátka anglický seriál. Z druhé světové války, teda, že se odehrává ve druhé světové válce, ne, že z druhé světové války, profesa pána. Tak tam vždycky taky něco plánovali a vždycky se to nějak pohatilo. Jo, a zpomal. No to jsem přesně taky udělal. Je. Yeah. A teď jako kam mám skočit? Všimli jste si kam skočit? No já teda jako ne, já vůbec nevím kam skočit. Já se budu muset asi podívat na nějaký video, protože jako já to jinak asi sama nevymyslím. Někdy jsou takový momenty, že se člověk prostě musí mrknout, že to sám nevymyslím. A já na to nemůžu večer stát a koukat, kam mám skočit. Já se bych teoreticky jakože šla po jabkách. Kdyby nás mohli dovést na správnou cestu. Jo a počkej, počkej si, počkej si. Řekla jsem něco? Ne vůbec, asi. Ne! To už tady se točím z našlání. Ne! Ach jo. Já jsem chtěla zmačkat všechny tlačítka na šláně. To nebyl očividně dobrý nápad. Nemačkejte všechny tlačítka, když jste na šláně, hlavně ne v tuto chvíli, když
stojíte na jednom pevném místě, jinak všude kolem samá propast. To můžete dělat, když jste na pevné zemi, ale rozhodně ne tady. Jo, na zemi se to ukázalo. Zase, kam za těch 5 minut dojdu, tam dojdu. Ale tady začínat se nebudu, až u těch sloupů. Ho, je, teď se mi nějak zasek. Tak ale zatím, Code Veronica jako fakt úplná balada, prostě úplně v pohodě, že se to jde. I když jako s těma kurkama teda byly problémy, tak jsem říkal, sice je to dlouhá doba, než vůbec dojde na Code Veroniku, díky tomu okruhu a zároveň, že jsme teprve u druhého dílu, ještě musíme jít třetí a pak teprve. A ještě taky recenze té knihy, teda co v tom jde musí být. Tak říkám, to ještě daleko, ale říkám, zkusit se to má, ať prostě pak člověk ví, jak to jede tak dobře jako dvojka. A jako jednička vlastně v celku. To šlo taky vlastně celkem dobře, to nemůžeme říct, že by to šlo nějak extra blbě. Jenom pak jsem měla prostě, pak byly nějaký slabší chvilky, kdy jsem prostě, nevím, to moc nešlo. A tak. Hej. No tak pohoutu, padej. Jo, říkám, já si říkám, bylo to nejde. Tak jsem se jako teda lekla v první chvíli a pak dobrý a takhle. Jako člověk na to musel nějak přijít a pak už to šlo, pak už to fakt jako... Řekl bych asi nejvíc Easy Resident Evil. Teda aspoň zatím. Moje vždycky začátky, každý když to neuvěřitelně easy a pak je to zase úplně šílenc. Je jako třeba Crash už rovnou. Ten byl taky na začátku easy úplně neurázen, že jsem říkal, to je pohodička. Proč sakra hraju v roce 7 let? A pak ne, to není pohodička, to fakt není pohodička. Ha! Teď jsem myslel, že se netrefím do mísy. Ha! Jup! Checkpoint, checkpoint. No tak, jedu. Já si ode dneška nebudu moc vidět, jak se bude něco točit prostě. Jak se něco bude točit, jak to spojím na ty zatracené sloupy. No, to jsem si zase taky mohla myslet. To já pak stočím dvě na to osudové místo. A ono mě to nespájilo, on tam byl oheň a ono mě to nespájilo. Tak jo, v klidu. Ha! A tady! To je super! Suproš! Tak tady! A právě viděla tam něco vpravo, tak jsem myslela, že to nikam nevede. Aha. Jo, kam pa nás to zaveze. Jdeme do neznáma. Hej! Tak jo, poslední minuta. Ale jako... Nakonec jsem se dostala vlastně dál, než jsem čekala. Ale no a já to přeskočila. Neskákej na to, normálně tam vejdi. Já už myslela v první chvíli, že to dokončím nakonec. No dobrý. Ale tohle už dobrý není. No, dobrý. Ale tam už je plošit na 3 životy. No, to už ani nestíháme, i kdybych to dala. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.